Od podzimu vás uvidíme v novém primátském seriálu První mise. Mohli byste ho trošičku přiblížit? Tak je to vlastně z vojenského prostředí a i vlastně z lékařského. A my vlastně jsme konkrétně jedni, teda dva z 12 frekventantů, což jsou vlastně jako studenti. My jsme doktoři, zároveň jsme poručíci, kteří se snaží skrz nějaký výcvik dostat se k atestaci a dostat se ke čtyřem elitním místům na takzvaný misi v Amsterdamu. O tom asi nemůžeme mluvit, že to je v Amsterdamu, ale snažíme se zkrátka skrz boj mezi námi a skrz určitý nějaký jako věci se k tomu dostat. V tom výcviku vlastně, my máme jako výcvik a tam nás vlastně postupně vyřazují z toho výcviku. Až zůstanou vlastně čtyři ti, kteří vlastně půjdou na tu misi. A mohli byste třeba jenom trošičku konkrétněji přiblížit vaši postavu, jak se jmenuje, jakou má třeba charakteristiku? Postupně, tak moje postava se jmenuje Esther Kleinová a je to vlastně taková, je to holka, která je nedává hodně na jeho emoce, je taková tvrdá samozřejmě. Hodněkrát si i uvědomí, kde je její místo, většinou bývá taková přidrzlá, ale hodně rychle se i uvědomí. Ale je hodně bezemoční, no. Snaží se ty emoce držet hodně v sobě, aby nedala najevo svou slabost. To je. Moje postava se jmenuje Ondřej Stejskal. Je to kluk, kterýho bych charakterizoval asi jako takovýho dobrýho skautíka, který se snaží se dostat k té atestaci dřív, než že jo, nějakým klasickým způsobem by to šlo. A on veškerý ty vojenské věci kolem nebere asi až tak vážně. On chce být primárně doktor a chce zachraňovat životy a léčit. A tohle to je právě ta cesta, kudy a jak se k tomu dá dostat. A první mise bývá často připodobňována k myši, což znamená, že vás čekal tvrdý výcvik jak v tom seriálu, tak i před tím natáčením. No, před tím natáčením úplně jako tak moc ne. Je to individuální velmi. My nám třeba řekli před natáčením, ať trošičku posilujeme, ať si dáme do těla, ať běháme, že to nebude úplně jednoduchý, ale hlavně během toho natáčení jsme běhali, skákali přes různé překážky, že jo. Což při těch 35 stupních nebylo úplně jako nejpříjemnější ještě v tom vojenském jako. No jasně, spálili jsme se všichni, jak jsme se nemazali, že jo, a maximálně jsme se namazali předtím takhle, že jo, ale... Bylo to i náročný, ale spíš to bylo příjemný tím, jak jsme byli v tom nádherném kolektivu dokupy, tak jsme se podporovali a hecovali a říkali, to přeskočíš a takhle a bylo to fajn. A horko, kostýmy, tvrdá dřina, fyzická zátěž, stalo se, že třeba někdo opravdu odpadl? Hned první den se stalo vlastně kolegyně herečce vlastně Sáře Rychlíkové. Hned první den, kdy jsme natáčeli, tak bylo taky nějakých 29 stupňů asi. A to jsme byli uvnitř. Jsme byli uvnitř, ale bylo tam vydýcháno, tak vlastně já nevím, asi hned při... Byli jsme v plné výbavě, měli jsme na sobě i ty vesty, batohy, helmy, všechno a ano. Nějak se jí neudělalo dobře. My jsme tam byli v pozoru a drželi jsme, že jo, tělo je v napětí, takže ona se nějak asi předýchala a neudalo se jí dobře, ale jinak dobrý. Jinak se o nás štáb jako stará hodně hezky, takže hned jako po stopce hned vodu všichni. Ale ještě tu čokofontánu by mohli zařídit někdy. No, samozřejmě a masáže a no, tak jasně, podobně na ty svaly utahané, to by taky šlo. Jo. A vojáci, prostředí lékařství, to znamená nejen fyzická zátěž, ale i naučení, co třeba terminologie, měli jste tam nějaké těžké výrazy? Já už jsem měl pár natáčecích dnů, kde jsem říkal hodně složitý věci, ale naštěstí my tam máme doktory nebo různý odborníky, kteří nám poradí, co to vlastně znamená. Já si teda osobně to ještě většinou večer předtím googlím, abych věděl zhruba kam šáhnout, když říkám, že budu peritoneálně drážit, tak ať vím, že budu drážit třeba rukou na břiše konkrétně. A je to, ano, co si budeme nalhávat, je to složitý, no. Je hezké, že tam ale vlastně máme jako ty pravé lékaře, ale máme vždycky s nimi jako takový rychlokurs, že před tou vlastně tím obrazem, co točíme, tak oni nám to vysvětlují, jak kdyby se nechumelilo úplně. No, tady to namážeš, tady to zavereš, prostě tady to zalepíš a ty to jenom sleduješ jako a aha, jo, jasně, dobře, tak snažíme jako rychle jako nějak jako naučit, aby to potom vypadalo vyrovně. Jo. Seriál se aktuálně natáčí, zatím konec nemá oznámený, ale jak dlouho se natáčí, jak už dlouho jste na place? Můžeme o tom? Asi můžeme. Teď se točí druhý cyklus
A točili jsme vlastně konkrétně od 25. června. To jsem měl narozeniny. Já jsem přišel první den a první den jsem tam měl hned narozeniny, ale nedonesl jsem dort teda, protože že jo, první den na natáčení většinou člověk... Proto ho taky nikdo teď nemáme rádi, že samozřejmě. Vy mě nemáte rádi, ne, ale já jsem vám donesl dort potom minimálně, to je pravda, že jsem vám dal dortu takhle. Oh, takový vtipečky. No, takže točíme vlastně druhý cyklus a to už je teda v tom případě měsíc a pár dní. Intenzivního natáčení. Nějakých 30 dnů, myslím, že je za náma, možná víc, se nekecám. Tak to už musíte být zkušení vojáci, vojandy a lékaři. No, děkujeme za důvěru. Já myslím, že abychom byli zkušení vojáci a doktoři, tak bychom potřebovali fakt opravdový výcvik a několik let, že jo, se tím zabývat, jako abychom všechna čest, pořád naštěstí, na to jenom hrajeme a to je ono. No, nejperfektnější na tom je, že vlastně tím, že jsme jako studenti vlastně toho, tak si můžeme dovolit dělat ty chyby vlastně v tom, jako v těch cvících no, a podobně, což nám naprosto vyhovuje všem teda. Jako. My se učíme, stejně jako v životě se učíme, tak se učíme i jako postavy v tom seriálu. A kdybyste v krátkosti na závěr mohli pozvat diváky k televizním obrazovkám? Tak diváci, těšte se, bude to super. Bude to super, budeme skákat, budeme operovat, budeme zachraňovat, budeme spocení. Ano. A u nás to asi nebude tak u chlapů zajímavý, ale... Ale bude. Ale bude, tak bude. Takže krev pod slzy, koukejte. Super, tak moc děkujeme. Díky. Děkujeme. Jan Dolanský. Adela Gondíková. Sára Michlíková. Anetka Svatbová, Beata Hrnčíříková, Radek Melša, Lucie Ducháčková, Jiří Ben, Petr Kolman, Zuzana Novotná, Ondřej Kubina, Vojtěch Echler. Pokud si nemám ještě někoho na druhé straně. Ne, tak mám Barbora Petrová Šťastná, Kateřina Pechová. Elitní vojenské jednotky. Pacient se půjde horší. Jen silní přežijí. Nový seriál První mise. Na podzim na Primě. Milane, abych nepřeháněl. Doleva. A dobrý den. Ale na jednu fotku. Ale prosím tě, nemáš na hlavě. Já mám na hlavě, ty máš na a dej do prostřed na malinkou do prostřed. Já jsem budu vypadat, že nejsem to já, ale. Ale jasně. Já jako někdo jiný. Já si teda brýle nesundám. Ty nemusíš, ty jsi viditelný, děkuju. Já do prostřed. Tak ještě na stranu. Pojď na mě, Koko. Ještě doprava, prosím. A ještě jednou na malinkou prostě. A tady ke mně vedle malinkou.